Zdravím všechny hráče a diváky War Thunderu, moje jméno je Boban a dneska se podíváme na americkou T-34 Heavy. Co se týče tohoto tanku, řekneme si něco málo k jeho specifikacím a co se týče replaye, tam jsem něco nastřílel, je to z arkádových bitev, ale když dostanete imbecilní tým, tak nedokážete ovlivnit průběh bitvy. Tudíž tato bitva byla prohrána, ale já jsem měl za play 150% booster na peníze a tudíž mi to nějaký ten zlaťák hodilo a něco jsem si vydělal. Vydělal jsem si něco mezi 180 a 190 tisíci, nějak tak, nechci kecat. Ale nebyl to pro mě prodělek, takže čertovem tu jednu prohranou bitvu. Jako kdyby to bylo vítězný, tak mi to dá o hodně víc, ale řešit už to nebudu. Co se týče ještě jedné věci, teďka mi psal Kuba, který ho znáte z replaye, který jsem natáčel živě, z KV1S, tak si toho moc nevšímejte, nebo můžete si toho i všímat, to je na vás. On mi možná bude psát, jelikož dojel z Řecka a byl tam jako v rámci zaměstnání svýho. Já jsem strašně zvědavý, co o tom bude říkat, protože mě osobně, já mám Řecko rád. Ne teda jeho politikou s uprchlíkama, ale historie a tady tyhle věci, to já žeru. Řeckou historii, římskou říši a tady tyhle blbosti. No a tak já jsem zvědavý, co mi o tom bude vykládat. Takže kdyby náhodou psal, tak si to asi přečtete se mnou. Jinak jsem měl tu čest být s jeho synátorem, ten se taky jmenuje Kuba a je to sympatický kluk, který je ještě školou povinný. Co můžu říct, tak co jsem přijmul lidi do svého svazu, tak máme opravdu výbornou sestavu lidí. Jsou tu charakterní lidi, takový už v uvozovkách ty lidi, co mají prostě nějaký ten rozum, abych to řekl trošku shrnutě. Já to nebudu extra zdržovat. Řeknu vám něco k té historii a vrhneme se na ten replay. Já doufám, že se vám bude líbit i ten výklad o té historii, jelikož to není úplně taková historie, na kterou jste zvyklí. Jedná se o to, že tady vás spíš bude čekat to, že vám řeknu nějaký technický specifikace k tomu stroji, než abych vám říkal historii, kde si tank zabojoval nebo něco podobného. Tohle je prostě prototyp a u prototypu skoro nelze nic říci. Takže aspoň tady ty technické specifikace. Co se tedy týče tanku T-34 Heavy, tak vznikl na základě tanku T-29, který byl vyroben v únoru roku 1945. Završením vývoje těchto amerických kolosů byl právě T-34 Heavy a zaznamenal takovou pomyslnou tečku za vývojem těžkých amerických tanků, pokud tedy nepočítáme M103 Combat. Byly vyrobeny jen dva prototypy, jeden byl upraven z tanku T-29 a druhý z tanku T-30. Byly tam nějaké menší odlišnosti, ale pořád byste poznali, že je to T-34 Heavy. I když je to tak jako na vážkách, protože oni tady ty tanky T-30, T-29, T-34, ono to vypadá všechno stejně, ten design se skoro nemění. Byl však osazen tento tank silnějším kanonem ráže 120 mm. Prototypy T-34, tedy oba dva, měly číslo 30, 16, 28, 32 a druhý prototyp měl číslo 30, 16, 28 a 33. Jeden z těchto tanků je nyní vystaven v Patnově muzeu ve Fort Knox. Co se týče jeho specifikací, tak měl kanon T-53, ráže 120 mm v čelním štítu typu T-125. Dále pak měl teleskopický zaměřovač typu T-143E2, periskop M10E10, indikátor azimutu typu T-19,
kvadrant elevace typu M9, kvadrant střelce typu M1 a velitelův periskop typu M15. Ostatní periskopy byly typu M13. Co se týče jeho motorizace a pohonu, tak měl 12-válcový čtyřtaktní zážehový benzínový motor Continental AV1790-3 o výkonu 810 koní. Hmotnost motoru byla udávána zhruba na 1059 kg. Převodovka byla typu CD850-1 a měla dvě rychlosti vpřed a jednu rychlost vzad. Dále pak měl brzdy, které byly multidiskové. Pásy měl typu středově vedené T80E3 a T84E3. Počet článků na jednom pásu byl 104, tudíž oba dva pásy měly dohromady počet článků 204. Rádio měl model SCR508 nebo SCR528. Interkom měl 6 stanic a vnější přípojku typu RC298. Dojezd byl udáván na 161 km na silnici. Já doufám, že se vám tady tyhle specifikace líbily, že jste to trošku přežili, ty data technický, někomu to třeba vadí, někomu ne. Já doufám, že vám to vadit nebude. No a já vám najdu replay z T34 Heavy. Je to ono. A doufám, že se vám to bude líbit, že i když to jsou arkády, že jsem tam něco přece jenom udělal. Já jsem tady s tímhle tankem hrával i realistické bitvy. Hrával jsem je dokonce s Petrem, ale ne jako s Petrem z Jevíčka, ale s jiným Petrem. To je zase jiný Peťa, ale oba dva jsme tam dost trpěli, co se týče těch T34. Nevím, jak to funguje s těma T34, ale v realistických bitvách Koenigstigry neodrážím, když mě střílejou do věže, a ve zjednodušených bitvách to prostě bez problému odrazím toho Koenigstigra. Nevím, jestli je to chybou mou, anebo chybou Gaijinu, nechávám to bejt. Nicméně, jsme teda na mapě, je to mapa Berlín a vidíte moji T34 Heavy. Vzadu mám logo 1. americký tankový divize Old Ironsides. Doufám, že se vám to líbí. Dal jsem to tak jako, aby to aspoň nějak vypadalo, když tento tank si opravdu nikdy nezabojoval. Ovšem má velice atraktivní tvary a na rovinu, kdyby to byla ženská, tak po ní skočím, ani se neptám. Nicméně, nebudu to zdržovat, vrhneme se na ten replay. Vidíte, že to ženu vlastně touto cestou, já to vezmu do L-ka a vezmu to vlastně tudma a pak to vemu tudma a skončím někde tady, někde v této pozici. On je tam takový baráček, vy určitě znalý, využíváte tuhle možnost taky. Chtěl jsem původně cemka, ale tady už mi to psalo odečet, odpočítávání, kdy bude můj stroj zničen, tak jsem se vrátil a jel jsem přímo rovně. Trošku nechápu, proč mi to píše odečet, když kraj mapy je úplně někde jinde. To by měl Gaijin spravit. A nebo ať to teda tu mapu usekne. Tohle se mi trošku nelíbí, protože pak když se orientujete, tak to je fakt šílený. Tak pomalu se blížíme k cíli. Tak a tady právě budu vyhlížet MMAky. Bohužel, jako říkám, nic neudělám s tím, že jsme prostě prohráli, ale vynasnažil jsem se, aby to bylo co nejlepší, ten replay. Bohužel, člověk si tým nevybere. Tak, tamhle máme KV2.
tu jsem chtěl původně sejmout. Nevěděl jsem, za čím je schovaná, ale ona pak vyjela, tak jsem ji aspoň sejmul, tuším, že převodovku s motorem. Ano, motor i převodovka na hadry. No a zajel jsem samozřejmě, protože můj tank nabíjí nějakých 17,5 sekundy nebo jak. Musel bych se kouknout, ale nabíjí celkem hodně dlouho. To vy určitě sami znáte. Teď teda do mě vystřelila SU-152 a dala mi kanon. Takže jsem zajel a kanon si samozřejmě opravím. Zatím mám ubohých, trapných 105 bodů. Nicméně není všem dnům konec a já jim ještě ukážu, zač je toho boban. Uvidíte sami. Jinak co se týče tohohle tanku, tak můžu říct, že je výborný. Je to konečně jeden z prvních tanků na vyšší úrovni, který se dá použít proti Američanům i proti ostatním národům. Ten kanon je dostačující, ovšem bohužel občas mě to dává i proti T-54kám a to se na mě nezlobte. To je prostě halus. Nicméně, ještě bych to celkem vzal, ty T-54, protože přece jenom ty T-54 byly pováleční. Teďka po mně něco vystřelilo, já jsem tam viděl Tigra, tak jsem ho zasáhl do motoru a vyřadil mu dva osádkáře, velitele a toho střelce. Takže aspoň minimálně asistence za něj bude. No a vykoukneme, mrknem, co pojede dál. Já vím, že jsem tady někde sejmul Carnarvona, ale nevím, kde je a nevím, kdy ho sejmu. On je tamhle, to bude asi on. A tamhle je PZ-ko, takže jsem změnil taktiku, nemířil jsem na Pantera, ale vyndal jsem si to PZ-ko, protože proč ne, že jo, to je snadný kill. Tak jsem si ho sejmul, chudák to schytal teda úplně brutálně. Jenže co jako, on tam tak krásně stál, tak proč ho nevyndat? To je kill zadarmo ve své podstatě. On nemá šanci vás nějak probít, takže může střílet do aleluja, ale vy ho vyndáte na ranu. No, a tamhle STAčko, na to jsem si dával pozor, ale v jeho úrovni, aspoň podle toho úhlu, kde ho vidím, by měli být takový ti železní ježci a proto jsem na ně nestřílel. Ovšem teďka mi vjel do střely Carnarvon, kterýho jsem si vyhlídl. Dal jsem mu muničák a tudíž je vyndaný. Jinak co se týče Carnarvonu, zkusím na něj udělat replay, protože to byl výborný stroj. Nevím, jaké je teďka, ale v době, kdy vyšli vlastně Briti, tak to byl superový stroj, který hodně odrážel a vyklepával ty enemáky naprosto nekompromisně, jenže v té době, kdy ten Carnarvon byl, tak jeho oprava na, tuším, že to bylo na arkády, tak stála 12 000. Tamhle je FV4202, ta po mně vystřelila, já jí to vrátil stejným dílem a prostě jsem ji vyndal, je vyklepaná. Tak, dobijeme si hezky dělo, zatím mám teda 3 killy, ono se to zdá jako málo, ale máte talisman, takže vám to hodí nějaký ty XPky navíc. Jedna asistence se taky počítá, aspoň něco, tu asistenci jsem dostal evidentně za to kávečko. Tak, a mrkneme, co je tu dál. Vidíte, že je tam pořád to STAčko a i FVčko, to mě teďka tuším zasáhlo, tak jsem mu to vrátil. Teďka ovšem jsem zamířil dost blbě, ale ten prstenec jsem mu vyndal a nějakýho osádkáře, takže spokojený určitě nebude. A tamhle je Panther. Takže si zaměříme, nevím ani jestli ho vyndám nebo ne. No na ježiši, ta věž vylítla. Tak tohle bylo brutál teda. To vylítlo jak raketa, ta věž jeho. Tak to byl výborný efekt.
To bylo epický, takovej výbuch, mega. Tak ten se rozletěl jak domeček z karet, to bylo pěkný. No a tamhle je to STAčko, který vyndám dokonce, takže paráda. Ono vyjelo, takže mám pátý kousek, to se taky počítá. No a uvidíme, co bude dál. Já jsem se samozřejmě snažil kryt, teďka se dívám na levou stranu, protože vidím, že na C-čku je NMA. A nevěděl jsem, kde přesně je. Je to teda ta T25. A já prostě nekompromisně, ona o mě věděla. A ji tučím do mě vystřelila. Uvidíte sami. Tak po mně nevystřelila, ona se schovává, myslí si, že jako co, že já tady budu čekat na ňu, až vyleze. Ne, šel jsem do ní a tvrdě do ní. Ta se chudák bojí, teď teda vystřelila a to má pěknou smůlu, protože já jsem jí vyndal. Takže mám šestý kousek zničený. Bohužel jako jo, dívejte se na to rozmístění mapy, respektive hráčů na mapě. Jo, všichni jsou tady, nebo tady, a jediný, kdo je víc vepředu, tak jsou já a tady kolega ještě nějaký teda. Tahle teda asi evidentně ten těžký tank jede víc dopředu. A to je všechno, ostatní všichni kempí na Ačko. Takže z toho důvodu se vlastně nic ani, prostě jsem nic neudělal, no. Ale tak za mě byl to úspěch a já to neřeším. Teď jsem viděl tu velkou armádu na levém boku. Tak první, co jsem udělal, samozřejmě hlídám si tu IS-1. Já jsem ji viděl, věděl jsem o ní. A já jsem si vycouval jakoby zadkem směrem dopředu k jejich respawnu. Respektive k té IS-1 jsem byl zadkem. Teď se teda uhasím, protože evidentně hořím. Šlo do mě letadlo, ale naštěstí mi nic extra neudělalo. Sundalo mi jenom velitele, to se dá přežít. No a já za chvíli ten stroj otočím a vyndám ještě tuším jednoho. Jestli je to Tiger nebo něco. Mám dojem, že je to nějaký tank německý. Uvidíte sami, takže já se pootočím. Tu se dostáváme na tu vhodnou pozici. Chudák ten Tiger, jako ten to dostal dost nekompromisně, ano, je to Tiger. Rup mu tam jednu, je vyndanej. Evidentně má málo nábojů, protože neměl na bokách munici, takže asi je to chytrý hráč, který si tu munici trošku reguluje. No a tady je IS-1, tu teda do ní vystřelím, ale vyndám jenom střelce s velitelem. Nic moc jsem jí neudělal. Blbě jsem doměřil. Nicméně tady už je stejně konec bitvy. IS-1 padá pryč, to je posraná, hlavně, že do mě útočila. No a teď zezadu do mě jde T-34. Jenže v tomhle okamžiku bitva končí a T-34 už nic neudělá. Takže je to vyhraný. Respektive prohraný, ale na mý straně je to vyhraný, protože to, co jsem tam udělal, tak nebylo vůbec špatný a stálo to za to. Nicméně, chvilku mě omluvte. Já tady napíšu kolegovi Kubovi, jelikož mi píše... Tak, já to teda nebudu zdržovat, já se omlouvám, ale Kuba mi píše, on se vrátil z cest z Řecka, takže měl to teda v rámci toho zaměstnání, tak se ho určitě zeptám,
jak se mu v tom Řecku líbilo. Já teda se s váma rozloučím, doufám, že ten replay se vám trošku líbil, že to bylo něco jiného a mnohem více třeba i podrobnějšího pro náročnější náruživce na historii. Já se s váma teda rozloučím, mějte se hezky, přeju všem hezký víkend a u dalšího replaye se zase uvidíme. Ahoj!